Dobré odpoledne, děkuji Markétě za slovo. No, já jsem si připravil pro vás takový přehled toho, jak jsme 100 let za opicemi ve srovnání se světem a co chceme třeba udělat pro to, aby se to časem posunulo. Tak nejdříve bych projel takové srovnání toho, jak to vypadá ve světě, různé výživářské společnosti, co říkají o veganství v Americe, v Austrálii, ve Velké Británii a podobně. Podíváme se, jak se k tomu v současné době staví naše zdravotnické organizace, ale nebude to jenom o tom zdravotním pohledu. V druhé části se zaměřím taky na jako legislativní nebo právní status veganství a jaký máme jako vegani práva nebo nemáme a jak se dá třeba komunikovat ve formálním vztahu s různýma institucema. Tak první část té přednášky si můžete pečlivě dělat poznámky samozřejmě, ale všechny tyhle ty stanoviska jsou zároveň na soucitně.cz v jednom shrnutí. Tak Americká akademie pro výživu a dietologii, dříve Americká dietologická asociace, bývá často citována, protože má velmi, velmi pozitivní stanovisko k veganství. Správně rozvržená vegetariánská i veganská strava je jednak zdravá, jednak vyvážená, může být vhodná i v prevenci různých onemocnění. I veganství je vhodné pro všechna životní období. Klíčová je ta formulace dobře rozvržená nebo správně rozvržená. To v těch stanoviscích najdeme téměř všude, protože je třeba si přiznat a být si vědomí toho, že nesprávně složené veganství může zapříčinit různé potíže, jo, když se to dělá špatně. To samozřejmě platí pro jakoukoliv jinou stravu, jak by jsme. Prostě špatná strava může být nevhodná, může být i nebezpečná. Takže to dobře rozvržená je klíčové. A je proto taky důležité být si vědomí toho, co znamená tu stravu dobře si rozvrhnout, dobře ji složit v případní komunikaci třeba s lékařem, aby vás neutloukli. Kanadští dietologové mají víceméně společné stanovisko s tou Americkou dietologickou asociací. Dobře sestavená veganská strava je bezpečná a zdravá pro těhotné i kojící ženy a tak dále. Veganská strava má mnoho potenciálních zdravotních výhod, nižší výskyt obezity, onemocnění srdce, vysokého krevního tlaku, cukrovky druhého typu a některých druhů rakoviny, nižší hladina cholesterolu a nižší riziko vzniku žlučníkových kamenů nebo střevních potíží. Nádhera. Být v Kanadě veganem a přijít k lékaři neznamená, že vás začne kamenovat. Velká Británie, stejný případ. Dobře sestavená a informovaná veganská strava vám poskytne všechny živiny, které tělo potřebuje. Tečka. Jasná zpráva. Britská nadace pro výživu. Dobře sestavená a vyvážená vegetariánská i veganská strava je nutričně adekvátní. Studie veganských dětí dokládají, že jejich růst a vývoj se pohybuje v běžných hodnotách. Opět dobře sestavená a vyvážená, samozřejmě. Australní. Při dobrém sestavení je i na veganské stravě možné získat všechny živiny, které jsou potřebné pro dobré zdraví. Pohoda, není se čeho bát. NIH, respektovaná instituce. Vegani mohou získat všechny živiny, které potřebují. Nicméně měli by dbát na pestrý jídelníček. S tím já se ztotožňuji, je třeba dbát na pestrý jídelníček. Jak jsem říkal, těchto 10 významných odborných institucí schvaluje veganství. Tenhle článek je na soucitně.cz přilepený nahoře. Kdykoliv otevřete soucitně.cz, tohle to tam najdete nahoře, takže jednak se to dá posílat jakoby v argumentaci na internetu různým lidem. Vždycky to tam najdete nahoře. Ještě nějakou dobu, dokud se to nezlomí i u nás. Najdete tam ještě další stanoviska, nejenom tyhle, co já jsem tady citoval. Jsou to všechno opravdu respektované instituce, je to ještě takový trošku aktualizovaný. Pojďme k nám. U nás to nevypadá tak, že můžeme získat všechny živiny, které potřebují a měli bychom akorát dbát na pestrý jídelníček.
Společnost pro výživu, která je takovým zájmovým sdružením lékařů akreditovaných a je takovým respektovaným poradním orgánem pro stanoviska ministerstva zdravotnictví a pro vše možné státní instituce. V podstatě, co oni prohlásí, tak stát se tím řídí, tak je daleko opatrnější. Jak vidíte tady, tak vegani jsou blázni, kteří nevědí, co mají dělat. Vitamin B12 je prostě pouze v potravinách živočišného původu. A vegani se vystavují riziku anémie. Pouze je třeba mít nutriční znalosti, jako není to nic hodného pro běžného člověka podle našich odborníků na výživu. Z ideových důvodů prostě tady blázni nevědí, neznají. Ona je to pravda, jo? Je třeba mít dostatek B12. Mezi naším prostředím a tím například americkým je ten rozdíl, že u nás je poměrně málo potravin fortifikovaných tím vitaminem B12, který není živočišného původu, nevím, jestli víte, je to produkt bakterií, to znamená, není to nic, co by bylo jako čistě živočišného původu, není problém pro vegany to získávat, nicméně v rostlinní stravě opravdu absentuje takový ty věci, jak se říká, že je v řasách nebo v chlorele, tak nejsou pravda. Můžeme se o tom potom pobavit, jestli vás to bude někoho zajímat. K tomuhle tomu se ještě vrátím v dalších. Veganství je nevhodné pro výživu dětí podle Společnosti pro výživu, což je v příkrém rozporu se stanovisky těch světových organizací. A kromě toho vegani jsou prostě uprdění hippíci, kteří smrdějí. To je tady z toho stanoviska, který si můžete vzít, přečíst tady na webu Společnosti pro výživu. Pediatrická společnost taky prostě je proti. Kojenci a menší děti by neměli dostávat veganskou dietu. Už schvalují vegetariánství, jo, ale taky s výhradama. A u kojenců a u menších dětí to vyloženě nedoporučují a říkají, že to je riskantní. Je to citováno z doporučení pracovní skupiny dětské gastroenterologie a výživy České pediatrické společnosti. A tady dokonce natvrdo, veganství je třeba považovat u dětí za rizikové. To je skutečně v naprostém rozporu s tím, co říkají v současné době světové instituce, které jsem uváděl na začátku. A podíváme se na to, jak tohle vzniklo, jestli jsou naši odborníci tak nevzdělaní, nebo jak k tomu došlo. Je to v podstatě takovým jedním nedorozuměním, já se k tomu brzo dostanu. Ještě se pozastavím nad tím, že Česká pediatrická společnost tady v tomhle svém doporučení, které si pediatři, myslím, čtou, vydali jako doporučení všem pediatrům, tak tam se dočtou, že sice teda, když je někdo jako filozoficky to má srovnaný, tak je třeba to respektovat a snažit se akorát jako zabránit nejhorším škodám. Ovšem, když to jenom trošičku jde, tak je dobré snažit se přesvědčit rodinu ke změně jídelníčku. A pro tuto argumentaci to je nádhera. Je vhodné určit stav výživy dítěte a jakékoliv eventuální poruchy použít v argumentaci pro změnu diety. Tady je taky, všimněte si, o stupeň výše, jo, že jako nejvýš je ta živočišná teda strava a potom jako vegetariánství, tak to ovojeníš a potom jako úplně teda jdeme hloubš a hloubš až úplně jako nejhloubš. Vegana přesvědčit k toho vegetariánství a tak dále, prostě kdykoliv se najde jakákoliv moucha, tak se to pokusit prostě a nacpat do těch lidí to mlíko a maso. Ne říct jim, jako tady musíte dělat tohle, ale prostě zmanipulovat je jakýmkoliv tím. Tohle je dobrý. Starší děti, jo, tím, že když překlepete ty dva roky, tak
Někteří pediatři vám i tohle to budou třeba zapírat, jo? Nebo lékaři tohle to, tak oni uznávají už aspoň tohle, protože tohle to je právě Asociace amerických pediatrů. WHO je Světová zdravotnická organizace, která právě vydala stanovisko, kterým se naši odborníci řídí. Podle materiálu WHO nelze doporučit extrémně restriktivní veganství v období do konce druhého roku života. A to podle materiálu WHO je zásadní, protože Světová zdravotnická organizace skutečně vydala někdy v roce 2000, myslím, stanovisko, ze kterého oni tohleto vyčerpali. Ale na tomhle místě bych chtěl poděkovat České vegetariánské společnosti, doktoru Šťastnému a Markovi Horšilkovi, zakladateli Obrazu, kteří si řekli, že to je podezřelé, že tady je takový ten rozpor mezi stanoviskem WHO a těch našich odborníků, kteří z něho vycházejí, a stanovisky jiných výživářských organizací ve světě. A napsali tady doktoru Brankovi, což byl jeden spoluautor, a ten jim odpověděl tohle, že s tou veganskou stravou je možné pokrýt všechny potřebné živiny, pokud se v tom člověk vyzná, protože se sám zřejmě setkal prostě s lidmi, kteří podcenili doplňování B12 a setkal se s dětmi, které skutečně nějaké problémy měly. Což se skutečně stát může, když se prostě veganská strava složí špatně, něco v ní bude chybět, tak určitá rizika existují. Je třeba o tom mluvit, jako prostě být si toho vědomí a tu stravu si složit dostatečně kvalitně. Protože když si nesložíte kvalitně a váš kojenec potom bude mít, já nevím, nějakou vývojovou vadu, tak lékaři z toho potom vycházejí a vyvozují z toho to, že prostě dalším generacím to veganství budou zakazovat, protože je to rizikové. Tudíž doktor Branka prostě v zájmu kojenců všeho světa od veganství zrazuje, přestože ví, že jako veganskou stravou je možné pokrýt všechny potřebné živiny. Tohle je docela zásadní, protože přestože existují rizika, tak sám autor této studie, z níž vycházejí naši výživáři a vyvodili z toho skutečně striktní prostě odsouzení a nedoporučení veganství do druhého roku života a pokud možno vůbec, a když najdete jakoukoliv chybu, tak ty lidi zmanipulujte, tak vychází tady od téhle z té studie, jejíž autor sám uznává, že veganství možné je, ale je třeba být správně informovaní. A pokračoval v té odpovědi České vegetariánské společnosti na dotaz, teda, co je jinak v Evropě a v Americe, jako jestli si teda myslí, že americká dietologická asociace jsou teda jako mimo, tak to podle něho také nejsou, ale jo, často jim používají potravinových doplňků s vitamíny a minerály. Skutečně jde o to, že on byl jako, jak se řekne, spisovně předposraný. Jako chtěl zabránit tomu, aby docházelo k té malnutrici, k níž prokazatelně došlo. Jo. To je jako, prostě jenom jakoby, byl příliš opatrný, nebo prostě je lepší lidem to veganství zakázat, než aby potom jako, byly nemocní děti. Z jeho pohledu, já se mu jako, příliš nedivím, on sám veganem není, jemu to přijde daleko jednodušší prostě napsat, že tohle je rizikový a potom lidi, kteří z toho stanoviska vycházejí při sestavování doporučení v České republice, tak rovnou řeknou, že to prostě nelze, že? Protože se to kaskáduje. Nicméně je to jenom o těch detailech a je, a ty detaily lze vyřešit. A my jsme s Českou veganskou společností právě z tohohle důvodu vydali tuhle tu vynikající brožurku, která jde do hloubky a opravdu shrnuje, jak by měla vypadat kvalitně složená strava pro všechna věková období, prostě v těhotenství, při kojení, jak to má vypadat pro malé děti. Takže jo, sepsali tadyhle německojazyčné
ty pak ji do češtiny přeložil Brněnské nesehnutí. My jsme to vydali velkým nákladem, přes Otevři oči si ji můžete objednat. Zasíláme ji za dobrovolný příspěvek nebo i prostě na vyžádání, když takovou možnost nemáte. A tam je popsaná kvalitní vyvážená strava, kterou kdyby vám teda jako těhotné ženě nebo kojenci doktor dělal problémy, tak můžete svými drobnými kojeneckými ručičkami tady zalistovat a ukázat, že se nemá čeho bát. A můžete se pro ní stavit i u nás tady na stánku a vzít si ji. Tak, právní stanoviska. Že jedna věc je teda tohle faktický, že jako skutečně tady došlo k určitému nedorozumění mezi různými odborníky, který se podle mě časem změní. Ale zároveň se dá argumentovat nejenom věcně, ale taky lidskými právy. Protože teď nedávno proběhlo s právama, že nejvyšší soud, tuším, nebo ústavní soud v Kanadě uznal veganství jako vyznání nebo jako přesvědčení a že mu náleží stejný status právní ochrany, což my už v podstatě máme, jak Evropský soud pro lidská práva, tak nejvyšší správní soud tohleto zapracovali do svých nálezů, do svých rozsudků. Tohle to cituju z rozsudku, kterého se podařilo dosáhnout Zuzaně Canigliotě, právničce Ligy pro lidská práva a veganské matce, která se soudila se školou o právo na podávání veganské stravy. Oni jídelně. Evropský soud pro lidská práva Úmluvu o ochraně lidských práv a základních svobod vykládá tak, že ochrana svobody myšlení a náboženského vyznání se týká jakéhokoliv světonázoru, mezi nějž z různých důvodů, což jsou tyto, míra přesvědčivosti, soudržnosti, závažnosti, patří i etické veganství, zásady veganské stravy, které odmítají konzumaci potravin živočišného původu, jsou takovým uceleným přesvědčením, nejsou účelově zkonstruované a tak dále. A tohle je krásná formulace, vyznává co do počtu relevantní skupina osob, což je potěšitelné, že z toho vychází soud. Mají svůj etický rozměr, čili lze argumentovat i tím, že už i nejvyšší správní soud tady v tomhle rozsudku s touhle spisovou značkou uznal nebo prostě na shledal, že veganství náleží stejný stupeň ochrany jako náboženskému přesvědčení. A i tím lze argumentovat při případných diskuzích. A nakonec teda, jo, Zuzana Canigliota tady, já tohle to pak asi nahraju, nebo to bude případně k dohledání, takhle na jejím blogu lze najít návod, jak na to. Je tam v podstatě tyhle ty body, že podle hlavního hygienika, což ty školy často odmítají, že jim to nemůžeme hygiena, tak to není pravda. Podle tohohle z toho rozsudku citovaného lze si přinášet vlastní stravu. Nepodařilo se teda zatím vybojovat, abyste si řekli, já chci, aby mi tady ty kuchařky to vařily, ale je možné si tam nosit krabičku, aby vám to třeba ohřáli. Také jsem byl svědkem toho, že někde je možné se s tou školou domluvit, takže za určitý sponzorský příspěvek třeba nebo se školkou vám umožní různé věci, ale lze to vybojovat prostě čistě na základě lidských práv na světonázor. Sepsat se školou třeba nějakou dohodu, aby oni byli z obliga s tím, že vám to umožňují tyhle ty rozsudky a to. Další věc je třeba, jak postupovat v nemocnici. O tom jsem se bavil s paní, která pracuje jako sestřička. V Ostravě v nemocničním systému existují v podstatě v celé republice existuje takzvaný dietní systém, což je 15 typů předdefinované stravy, kdy ty vývařovny tam podle toho připravují prostě vše možné pro ty pacienty, já nevím, diabetickou, tekutou stravu a tak dále, aby byla to. Ale
může se jim tam sejít i pacient, který do žádného z těchhle z těch jídelníčků nezapadá, a proto je tam potom ještě poslední kategorie, kategorie číslo 14, já tady mám 15, protože tam je 1A, 1S nebo něco takového, 2, 4, každopádně ta poslední kategorie je prostě výběr, to znamená, řeknete si, aby k vám přišel nutriční terapeut a ten s váma se píše, no, tohle to se stává opakovaně, že přijdete jako vegan do nemocnice, tam vás, vám tam vám pohrdají, jakožto bláznem, ty sestřičky na příjmu, a myslí si, jak prostě jste dement, který umře a škodí si, nebo má nějakou poruchu příjmu potravy, což se taky někde jako na našich školách dosud ještě říká o veganství, že to je porucha příjmu potravy, ale když si vyžádáte prostě nutričního terapeuta, něco jako když jste na výslechu na policii a řeknete, jako já chci právníka, tak v nemocnici já chci nutričního terapeuta, nutriční terapeut už trošku ví, že to jako naprosto možný je, řekne si, jo, tohle nemůžete, tohle nemůžete, tohle můžete, tohle můžete, sestavit vám jídelníček a máte vyhráno. A můžete zároveň i ty debilní sestře na tom příjmu argumentovat tím, že dobře, chápu, že se vám to nelíbí, ale na to mám prostě právo podle rozsudku Evropského soudu pro lidský práva a podle úmluvy o ochraně lidských práv a základních svobod. Nazdar, nebudu se vám bavit o tom. Tak, toť vše, co jsem si připravil, tady takový stručným letem světem přehled. Bylo to kratší, než jsem zamýšlel, mluvil jsem asi příliš rychle. Máte-li jakékoliv dotazy, tak jsem s nima. Tamhle. Já bych se chtěl zeptat, teďka poslední dva případy, co jsem řekl, tak vlastně aktivisti, co byli zavření, ta veganskou stranu nedostávají a nedostávají. Jak to vypadá, bude nějaké zlepšení? Jo. Zopakuji dotaz. Tomu jsme se mimochodem také věnovali uvěznění vegani, kteří ve vězení nedostávají veganskou stravu. Tam je to podle mě používané jako vyloženě k šikaně toho vězně. Protože dokonce do doby, než on tam jako byl uvězněn, to je člověk zatčený v rámci akce Fénix. Nevím, jestli jste s touhletou kauzou obeznámení. A už je jenom jeden, myslím si, že jeden už je venku, že už tam zůstal jenom ten Martin. Nicméně ten sedí v Praze na Pankráci a skutečně veganskou stravu on sám jakoby nedostává v té jídelně vězeňské. Bylo mu umožněno blahoskloně, aby dostával balíčky s veganskou stravou. Myslím si, že častěji, než je jako normální, jako běžný. Takže jakoby mu umožnit, aby dostal extra balíčky, aby mu je tam posílali a může si tam jakoby nějak vařit. Protože asi nemá ten nejostřejší možný režim, takže nějakým způsobem tam jako není naprosto ohladu, nicméně to, co z těch rozsudků by mělo vyplývat, a my jsme jako Česká veganská společnost právě jako jeho rodině tyhle věci jako posílali, aby tím mohli argumentovat, tak stalo se pravý opak. Do doby, než se do toho začalo štěurat, než tady tenhle ten vězeň tam začal tu veganskou stravu skutečně požadovat, tak věznice to měla napsaný na webu, že poskytuje, prostě, jo, inzerovali jako v informacích pro, já nevím, rodinné příslušníky, že vězni mohou dostávat všechny druhy stravy, vegetariánskou, veganskou, makrobiotickou, a v okamžiku, kdy on ji začal skutečně vyžadovat a ta rodina začala argumentovat těma svýma rozsudkama, tak oni to akorát z toho webu smazali a nemá pořád nic. Což je samozřejmě skandální, je to protizákonný, je to porušením jeho práv, ale když si člověk vezme, jako co všechno se děje v rámci kauzy Fénix, tak to naprosto zapadá do ostatních jako skutečností, protože to je celá taková prostě jako absurdita, jako non plus ultra. Takže moje poslední informace jsou, že má to takhle individuálně, že mu prostě rodina posílá balíčky. Co znamená bezezbytková dieta, kterou jsem tady měl na předposledním slajdu? No to asi znamená, že účelem je, aby z toho pacienta nic nevycházelo, protože má asi někde díru ve střevě nebo tak. Jakože, víš, že to má spočítaný přesně tak, aby všechno strávil. Počítám, sám nevím. Jo. To znamená, tak. Jiné dotazy? Možná byl rád, bys řekl něco o tom, co chystá Česká veganská společnost, protože by se týká toho stravování, že má to podobně. Rozhodně. Co chystá Česká veganská společnost? Jedním z našich asi klíčových projektů v tuhletu dobu, kromě vydání tady téhle brožury ve velkém nákladu, aby byla dostupná rodičům,
tak chystáme vlastně dvě věci. Chystáme jako další krok takovou ještě o něco obsáhlejší, nebo tak jako zhruba 30-stránkovou brožurku v souvislosti s letošní Veggie Parade, jejímž tématem bude zdraví a zdravotnictví, tak chystáme takovouhle prostě brožurku s tématem zdraví a výživy a budou tam taky právě ocitovaný tyhle ty stanoviska a jak má vypadat jídelníček a tahle, aby nejenom matky a kojenci mohli sebou mávat před lékaři brožurkou, ale i všichni ostatní běžní pacienti. Tak to je jedna věc. A hlavní projekt, který v současné době připravuje veganská společnost už docela dlouhou dobu a už se to docela chystá, tak je projekt Vegucation, což je soustava jak je převzatá z německojazyčných zemí, učebnice a kuchařských kurzů pro kuchařské školy, pro různé hotelovky a pro studenty, prostě pro budoucí kuchaře, číšníky a hoteliéry, tak už teďka jsme i získali člověka, který se tomu bude věnovat nějak jako zřejmě na full time a v podstatě do tisku pomalu jde ta učebnice, asi já nevím, 200-stránková, plus k tomu ještě druhá knížka. Je zatím asi rok a půl práce s tím, takže se už docela těšíme, až to nastartuje. Máme tam k tomu taky takový prospekt, takže kdybyste třeba měli ve svém okolí někoho, kdo tohle to dělá, tak byste mohli zkusit mu to nabídnout, protože veganská komunita roste, přibývá restaurací, které mají třeba veganskou pizzu nebo takovéhle věci. Ten trh jakoby je na postupu. Co je docela super, je takže už nějakou dobu s náma na tom spolupracuje poměrně intenzivně Asociace kuchařů a cukrářů České republiky na tom projektu Vegucation, který nám pořád ještě jako nastavujeme, jestli to bude třeba v jejich prostorách nebo takhle, ale jsou připraveni nám pomoct jakoby s těma kurzama, s tou výukou, takže řekl bych, že od příštího školního roku by měli na určitých školách už mít možnost prostě jít si třeba 18-hodinový kurz nebo takhle udělat jako veganskýho kulinaření, což doufám, že taky jako pomůže to. Ještě nějaký dotazy? Umíjí o té nedostatečnosti a těch výzkých řekách veganské stravy a přitom je obrovská spousta lidí, kteří se stravují konvenčně a přitom zimně spousta věcí chybí a mají rakoviny a tak dále, jsou obezní. Co si přijde třeba za živiny, které chybí v té standardní české těžké stravě? Tak jaký živiny chybí ve standardní české stravě? Když jsem zmiňoval, že má určitá rizika veganská strava, kterých je třeba si být vědomý, aby ta strava byla jako v pohodě a něco se člověku nestalo, tak to není samozřejmě problém pouze veganství. Jo. Já jsem to asi zopakuju to, opakování je matkou studia. Každá strava může být dobrá i špatná. Jo. Prostě i mediteriánní stravu můžete mít prostě nekvalitně složenou, protože v ní budete mít jenom něco nebo ne. A taková ta tradiční česká strava, já mám pocit, že jejím problémem není to, že by v ní bylo něčeho málo, spíš že je tam jako něčeho moc. Jo, že je prostě jako příliš mnoho živočišných tuků, příliš mnoho bílkovin, příliš mnoho kalorií, důsledkem čehož prostě jsou ty lidi překrmený, mají příliš zatížený organismy a z toho mají ty různý civilizační nemoci, jako je cukrovka, já nevím, zanesený cévy, že jo, a tak dále. To není z toho, že by měli něčeho málo, ale že to mají jako něčeho příliš mnoho. Vitamin D, to, jo, to je problém, jako, to není problém stravy, ale nadmořský výšky spíš, nebo to ne, zeměpisní šířky. Pardon, ne nadmořský výšky. Pak samozřejmě taky tím, že jako uprostřed kontinentu, tak taky jod, který je prostě v moři, a suchozemská strava prostě ho potřebuje nějak doplňovat. A v současné době v podstatě s industrializovaným zemědělstvím je to i vitamin B12, protože vitamin B12 v konvenční stravě je suplementovaný těm zvířatům.
Třeba, kdyby to byly zvířátka na pastvě, který konzumují to, co si předtím pokakali, tak v tomto B12 mají, jenomže oni jsou prostě na betonu, kde se jim to spláchne hadicí. A v tom krmivu už jako teda bych těch fekálí vůbec jako mělo být málo. To znamená, se jim tam sype kobalt nebo rovnou B12 jako taková, protože sami taky prostě v podstatě mají deficit B12. Jo, není to živočišný produkt, je to bakteriální produkt, který je v hlíně nebo ve fekálích a ty zvířata ho taky nemají odkud brát, když jsou na betonu. Tak, někdo další? Jak postupovat, když se stanete terčem nátlaku nějaký té instituce, například v nemocnici nebo třeba v nějaký školní jídelně nebo takhle. Zkusil bych to namixovat. Jednak právě, no, jako stanoviskem americké organizace je možný, že oni to budou ignorovat. Je možný, když to bude někdo, kdo bude schopný komunikovat, tak jim říct, já vím, že tady v těchto těch stanoviskách je to napsané, ale to je pouze prostě jako předopatrnost a napřímý dotaz, jako autor téhleté studie sám potvrdil, že veganská strava to umožňuje, ale že se sám jako setkal prostě s problémy a proto raději vydali doporučení, že to je jako rizikové a tak. A prostě u nás jako je to bráno jako svatý grál, přestože to tak úplně není a sám autor té studie jako Světové zdravotnické společnosti to potvrdil na přímý dotaz. Za druhé se dá argumentovat tou právní stránkou, jo? Že prostě dobře vy si myslíte, že já zemřu, ale prostě úmluva o ochraně lidských práv mi tohle to umožňuje a není to váš problém, ale můj problém a prostě požívám ochrany prostě přesvědčení a veganství mezi tohle, ten světonázor patří a prostě mám na to právo deklarovaný prostě nejvyšším správním soudem. Přestože vy si myslíte něco jiného, tak já na to mám právo. A myslím si, že je dobrý jako by to spojit. Jo? Že jako jednak prostě je vaším právem se klidně prostě z důvodu světonázoru jako usmrtit. A oni jako lékař prostě musí chránit vaše prostě složené přísahu a tohleto. A potom je dobrý podle mě mít sebou fakt ten materiál, proto právě chystáme na letošní, já nevím, text máme připravený a za pár týdnů by měla být na světě ta brožurka, tak si ji taky potom od nás vemte. Koukám, že máte na břiše děcko, takže bych rovnou si tady vzal tu fialovou brožurku, kde jsou odkazy na prostě recenzované vědecké publikace. Všechno se to odvolává, jo? Ta věc, co teďka budeme vydávat, tak tam je taky prostě asi desítky prostě citovaných publikací v impaktovaných časopisech, těch skutečně prostě, jo, všechno tam je doložený studiema. A tímhle s tím prostě jako jít za tím nějakým lékařem nebo někým, kdo vás šikanuje a říct, jako já chápu, že prostě máte strach a tohle to vám jako říkali tady tohle, ale tady prostě máme tohle a pojďme se bavit věcně. Prostě vy říkáte, že tohle, tady mám tyhle ty zdroje, které říkají tohle a vyšlo to tady prostě v Science a vyšlo to tadyhle prostě v Journal of Biology a takhle. A jít prostě na, jako fakticky prostě s nima argumentovat. No. Už se moc těším, až ta brožurka bude na světě a doufám, že spoustě lidem usnadní život a komunikaci s těmhle odborníkama, který mají pocit, že prostě jsem přece lékař, prostě mám tu atestaci jako a jsou zvyklí, že prostě lidi je poslouchají. Jenomže taky málo se mluví o tom, že jako lékaři u nás, ty mudři, absolvují jakoby několik hodin jakoby nauky o výživě, jo. Oni mají prostě semestr třeba, což je jako 12 hodin prostě, který strávili jakoby lidskou výživou, jo. Pak mají prostě anatomii a mají kosti a mají prostě svalový systém a všechno. A ty výživě se vlastně věnujou jako jenom prostě poměrně, ne všichni, jo. Samozřejmě někteří se tím prostě třeba jako zabývají hodně. Ale to, že někdo má ten titul, ještě neznamená, že má důkladně nastudovanou výživu. Já jsem jenom tady k tomuhle četl článek, teď nechci kecat, odkud to byla studie, protože to si nepamatuju, ale byly dva dotazy. Jeden dotaz byl, jestli ptali se lékařů, jestli lékaři svým pacientům radí jako ve výživě. A 80% jim řeklo, odpovědělo, že ano, jakože se snaží dávat nějaké prostě rady.
A druhý dotaz byl, jestli tomu, jako opravdu tomu rozumí a jsou s tím dobře seznámení, tak bych asi jenom 15% řekl, že ano, že jsou s tím seznámení. Jo. Zopakuju na mikrofon, spíš poznámka než dotaz. Proběhl teďka nějaký dotazník mezi lékaři. První otázka zněla, jestli radí svým pacientům s výživou. 75% jich odpovědělo, že ano, že aktivně radí svým pacientům s výživou. Druhá otázka zněla, jestli se tomu věnovali jako důkladně tématu výživy, prostě jestli to mají nastudovaný. 15% odpovědělo, že se tomu aktivně věnovali a nastudovalo si to. Což je to přesně to, co jsem, jo, jakoby opravdu jako 15% lékařů si jakoby studuje nějaký aktuální ty, aby ten zbytek vychází z toho, co tak jako proběhli kolem toho jednoho semestru na škole. A to ještě navíc samozřejmě vychází prostě ze skript napsaných, nevím kdy, ale není to předloni. Jo. Tak, další dotazy? Nezdá se, takže děkuju za pozornost a přeju hezký zbytek Vegan Festu.